Milí putovníci, příznivci cestování a dobrého vína. Jsou známé destinace světové, kde se Sauvignon řadí mezi nejlepší. Tam patří určitě Nový Zéland, je to rakouské Štýrsko i Loára ve Francii. Tam se ale v současné době bohužel nepodíváte. Mám pro vás tip na neméně dobré Sauvignony ze Znojemska. Konkrétně mám nalitý Sauvignon ze Strachotic z vinniční tratě Dívčí vrch. Sauvignon s úžasnou barvou, pokud ho otevřete, nalijete, tak v prvopočátku mírné zelené tóny. Postupem času, jak se vydýchá, tak nastupuje ovoce. Ovoce různé škály, ať už jsou to nějaké broskvičky, citrusy, případně nějaký černý rybíz. Myslím si, že v tomhletom stádiu polosuchého vína je to víno vhodné jak pro ženy, tak pro muže. A co víc, je to sympatický, tekutý pozdrav z královského města Znojma. Ať se vám u nás ve Znojmě líbí. Na zdraví!